Z luxusního klenotnictví Altman se přesouváme do dalšího luxusu. Právě jsme u plzeňské radnice a vedle stojí dům u Bílé růže. A v něm sídlí Nuance. Ale než se tam půjdeme podívat, řekneme si něco málo o tomto domě. Dům u růže, Bílé růže přesněji, se nachází na náměstí Republiky v Plzni vedle renesanční plzeňské radnice. Byl postaven počátkem 16. století v období pozdní gotiky. Tento dům je kulturní památkou. Před naším příchodem jsem sdělil divákům, že je zde půjčovna oděvu. Je to pouze půjčovna, nebo si můžu i ty šaty, případně oblek, zakoupit? Nejenom půjčovna, samozřejmě i prodáváme pánské obleky, tak společenské i svatební šaty. A jakou máte nabídku pro muže a pro ženy? Pro ženy je to vlastně, máme převážně španělské modely, u pánů je to německá firma Belfort, tam ty obleky jsou opravdu z luxusních materiálů, jako je vlna, hedvábí, kašmír. A vaše filozofie obchodu? Snažíme se přinášet vlastně ty nejnovější trendy a rádi bychom, aby si mohly nevěsty dovolit obléknout si luxusní šaty i v těch zapadlých regionech, prostě odkudkoliv. A trend nějaký od téhleté doby pro ženy? Úplně nejnovější trend ve svatební módě jsou krátké šaty. Tak to by se mi líbilo. To je fajn. A před příchodem jsem si všiml, že jste tady měli napsaný takový motto od pana Špačka, ženě je dovoleno vše. Nevěstě je dovoleno vše. A co je tím myšleno? A je to právě o tom, že ta svatba je hodně o nevěstě. Nevěsta si určuje, jaká svatba bude, jak bude kdo oblečen, dává dress code pro ty ostatní svadebčany. A samozřejmě i ženich by se měl přizpůsobit té nevěstě. Je to tu opravdu krásné, dámy a pánové, přijďte si vybrat do Nuance Plzeň. Vážení diváci, a toto je konec našeho pořadu Naše ulice. Brzy na viděnou u dalších dílů.